Vážení a milí přátelé, milí návštěvníci tohoto krásného místa, kostela svatých andělů strážných v Kostelci na Černým Lesi, dovolím si vás jménem spolku Za radost přivítat na dnešním harfovém koncertu, který zde proběhne pod taktovkou Pavly Jahodové Vondráčkové a dirigentky Eliany Vondráčkové pod názvem Harfičky. Je to dívčí harfový soubor, který přijel ze základní umělecké školy v Říčanech. Dneska si vyslechneme řadu skladeb světových i domácích umělců, mistrů, skladatelů. A já jsem se vám vlastně ještě nepředstavil. Vy mě mnozí možná znáte, jmenuji se Jan Sota a budu tady dělat takový rušivý element. Budu vždycky, ne vždycky, ale několikrát tu překrásnou hru na harfy, na pedálové harfy a na příčnou flétnu budu přerušovat mluveným slovem a řeknu vám několik zajímavostí. My si dneska ten koncert vyslechneme jako takovou vzpomínku na jednu černokosteleckou pozapomenutou osobnost. Vy, co tady pocházíte z Kostelce na Černým Lesi, tak vy možná tak tušíte, že tady mezi vámi vyrůstala a narodila se jedna mladá dívka, která se stala harfistkou Národního divadla. My si ji dneska trošičku připomeneme, ale nebudeme připomínat jenom jí, protože letos uplynulo 250 let od úmrtí jedné další významné ženy, když řeknu Marie Terezie Savojská, asi nikomu z vás nemusím dlouze říkat, kdo tato žena byla. Ale my si připomeneme tuto ženu v takovém drobném medailonu. No a na závěr v třetím vstupu si také řekneme něco o tomto místě, protože budeme poslouchat, budeme pozorovat hudbu, ale abychom si trochu představili to krásné místo, kde dneska společně budeme trávit to odpoledne. Přeji vám příjemný poslech, příjemnou podívanou a přeji vám, aby se vám dnešní koncert líbil a odcházeli jste plně úsměvu a radosti ve svých srdcích. Děkuji. Tak dodal bych tady se s pomocí, že nebudou nás dneska svou hudbou konejšit jenom dívky, ale je tam i jeden chlapec, tak abych to uvedl po pravou míru. Všimněme si i toho chlapce. Přeji mi poslední.
pochválila, řekla, že teda nejsme jenom dívčí soubor. Jinak já jsem sama absolventka pana profesora profesora Patrase, což byl tatínek Dády Patrasové a mnoho desítek let vyučoval na Akademii muzických umění a byl to úžasný člověk a fantastický harfista. Takže i mezi námi se vyskytují chlapci či muži, mimochodem v poslední době docela jako dost. Asi pánové pochopili, že stěhovat ten nástroj je lepší, když se ho mohou stěhovat sami, než když to stěhují bohé děvčata či jejich maminky. Ale to je jenom tak jako... Vidíte tady velké množství a výškově velké množství harf. My se k té harfy dostaneme ještě, až budeme pan Psota mluvit o Božině, tak se dostaneme i k tomu, jaké vlastně všechny harfy tady máme. Nicméně zahájili jsme ten náš koncert Vyšehradem, což je asi nejkrásnější kadence pro harfu v té české harfové literatuře, takže ničím jiným zahajovat nemůžeme. No a dál budeme pokračovat tedy několika krátkými skladbami, já si to vemu a brýle. Takže, aby i děvčata věděla, co mají hrát, takže vám nejprve zahrají Valčí, potom Laudemus, děvčata si to nahráčkovala, potom Laudemus, píseň Shalom Chaverim, neboli Dobrý den přátelé, potom Květinový déšť a tu první část zakončíme skladbou, která se jmenuje Jak je krásný být rosničku. Thank you.
Připomínáme si Annu Boženu Vykoukalovou, která se stala absolventkou Pražské konzervatoře a členkou Královského zemského národního divadla v Praze. Tato slečna se narodila přímo tady v Kostelci nad Černými lesy v roce 1865, což už je trošku dávno, ale je dobré a vhodné si takovéto talentované lidi připomínat. Kdyby vás zajímalo, kde přesně, tady v Kostelci, tak je to kousek tady od tohoto kostela, po této straně, číslo popisné 50.
Je to takový domek s mansardovou střechou. Myslím, že tam je i v několika oknech. Jsou takové busty z hlavičky pokryté travou a různé další sochařské umělecké předměty. To až budete vycházet z kostela, abyste věděli, kde, kam se dívat. Anna Božena se narodila tady do učitelské rodiny Josefa Čeňka Vykoukala a Marie Rozené Somerové. Do učitelské rodiny, učitelská rodina byla takovým stěhovavým povoláním, takže dlouho tady v kostelci rodina nevydržela a hned v prvním roce života Anny Boženy se rodina stěhovala do Štolmíře, kde strávili 7 let. Poté se přestěhovali, jakmile zase tatínek získal další vyšší post na učitelské kariéře, tak získal pozici řídícího učitele v městečku Škvorci, kde rodina žila už další dobu. Ve 14 letech, protože tatínek se znal s pražským profesorem Josefem Fersterem, tak doporučil Annu Boženu pro přijetí na pražskou konzervatoř, protože ona byla od malička vedena na hru na klavír, učila se několik světových jazyků, učila se francouzštinu, italštinu, němčinu a samozřejmě mateřský jazyk češtinu. A díky panu profesorovi se z 284 uchazečů na tu konzervatoř dostalo jenom 12 dětí, chlapců a dívek, a jednou z dívek byla právě Anna Božena. Byla přijata ke hře na klavír a zpěvu, ale protože tatínek měl obavy o její hlasivky, o její zdraví, tak ji v roce 1883, po 2 rocích na akademii, teda na konzervatoři, přehlásil na hru na pedálovou harfu, což jsou ty vyšší tady hudební nástroje, ty 3 prosté prostředek. Co se stalo? Ta Anna Božena byla velice talentovaná, protože již během jednoho roku hrála tak dovedně, že si toho všiml nejenom ředitel konzervatoře a vychloubal se s tím ve Vídni, ale ona dostala v roce 1885 výjimku, tehdy nevídanou výjimku, že mohla jako studentka doprovázet orchestr Národního divadla, což bylo tehdy studentům přísně zakázáno. V roce 1886 absolvovala pražskou konzervatoř Anna Božena a vsadíte se, kde odehrála historický první koncert pro veřejnost. Bylo to tady, v Kostelci. Bylo to 26. prosince 1886 a sklidila obrovské ovace. Byl to takový povánoční. Anna Božena svou hrou byla velice talentovaná. Byla dokonce italskou operní divou Turou při její návštěvě Pražského národního divadla při svém koncertu, nebo při své opeře, pronesla větu, že ještě dosud tu Turou nikdo tak dovedně nedoprovázel, jako právě Anna Božena. A proto jí z vděčnosti poslala svoji podobenku, a protože Anna Božena uměla italsky, tak se z Tyroly a Anny Boženy Vykoukalové staly nejlepší kamarádky. Jenže ten takový vzestup v hudební kariéře poznamenala tragická událost, jak už možná tušíte. Anna Božena měla si vyzvedávat partituru v paláci Žofín od jednoho bývalého ředitele pražské konzervatoře, který tam měl zrovna zkoušku, a nechal Boženu čekat v předsálí toho Žofínského paláce a i osobně ji ujišťoval, že jí tu partituru hned donese,
ale protože u něho byla taková jakoby zášť a nenávist, protože jeho hudební přednes nebyl tak proslavený jako té Anny Boženy, protože jí lidé asi měli více raději, tak on to nesl těžce, jeho ego. A tu partituru jí teda slíbil, že jí donese a nechali tam čekat 2 hodiny v nevytopeném předsálí Žofinského paláce. Anna Božena se z toho v prosinci onemocněla vysokými horečkami, dostala tyfus a následujícího roku v lednu roku 1888 v nedožitých 23 letech zemřela. Končím trošku smutně, ale já si myslím, že teď bude následovat zase rozveselení a poprosím opět paní Pavlu Jehotku Vondráčkou a slečny a chlapce i Elianu, aby... Jenom slečny. Tak se to zase poprosím. To nevadí, my se to srovnáme. Já jsem říkala, že my teda se trošku zaměříme i na ty kufy právě, protože tady vlastně máme několik druhů harf. Opravdu, když studovala Anna Božena, ale nejenom ona, tak my jsme povětšinou začínali až na konzervatoři. Já už jsem teda začínala dřív, ale byla jsem jedna z prvních. A většinou právě dělali děvčata zkoušky na konzervatoř z klavíru, protože je to trošku podobné. A potom teprve na konzervatoři začíná v 15 letech teprve začaly hrát na harfu. Tak dneska je tomu trošku jinak, protože děvčata začínají vlastně už v první třídě. A je to díky tomu, že harfové firmy si všimly, že ten zájem je o tento nástroj veliký, ale že nástroj je veliký, takže malá děvčata a chlapci nemohou na tento nástroj hrát. No nicméně, ale ta historie té harfy je strašně stará, protože harfa je vlastně jeden z nejstarších nástrojů vůbec. A říká se, že už biblický král David hrál na harfu a na harfu hrála například Maria Antoaneta, francouzská královna a jiní. A původně ta harfa byla opravdu trojúhelník s napnutou jednou strunou a později těch strun připíval. Takže to byl jednoduchý malý nástroj, který se nosil na zádech. A pokud pánové mají rádi irské pivo, tak si ho koupí a když jim to teda manželka dovolí a uvidí tam, že tam je ta harfa, nebo na irských penězích je harfa, nebo na šekelech, na izraelských penězích je harfa. A to jsou opravdu teda ty malé harfy. Tahle ta tradice těch lidových harfeníků a harfenic, jak se jim říkalo, byla i u nás a oni si ty nástroje vyráběli sami. A dělali takové skupiny, jako jsme vlastně dneska my. A ta nejstarší jim dělala manažerku. A chodili, ale nehráli tak na takových krásných místech, ale většinou hráli po hospodách nebo někde venku, když byla nějaká pouť nebo tancovačka. A tam tedy hráli, eventuálně někdo ještě k tomu hrál třeba na housle nebo zpíval a těm nejmladším, protože to byly většinou už tehdy ženy, tak těm nejmladším, těm dětem, které se vodily, se říkalo Davídkové, právě podle krále Davida. No a abych se vrátila k těm harfovým firmám, takže není tomu tak dlouho, řekněme několik desítek let, si harfové firmy připomněly tuhletu tradici těch malých nástrojů. A my už sice i ty malé nástroje vozíme autem, nechodíme s nimi pěšky na zádech, oni se trošku pronesou i ty malé nástroje. Ale nicméně, a začaly vyrábět menší harfičky pro malé harfičky. Takže děvčata teď mohou začít opravdu hrát už, teda, jak už jsem říkala, v té první třídě. Ale když se tady podíváte, tak vlastně ten nástroj, ty malé harfy jsou vlastně všechny stejné, akorát, že mají různě vysoké nožičky, takže z děvčaty rostou. Nicméně, jak tak bylo řečeno, že Anna Božena hrála pedálovou harfu, tyhle ty harfy nemají tu pedálu, ale mají háčky tady nahoře, které slouží k přelaďování těch strun. Ta harfa není tak dokonalá. V 18. století Jan Křtitel Krumholz, což byl český harfenista a žil v Paříži, údajně nejlepší harfenista tehdejší Evropy,
se spojil s francouzským stavitelem Harv Sebastianem Erardem a rozhodli se, že tedy ten systém zdokonalí. Zdokonalili ho k naší velké radosti, protože nejenom, že ho Harv značně zvětšili, a my tady teď máme krásný příklad, jak tedy sedí vedle sebe, jaký je to rozdíl, protože tato harfa má 1,87 m ve sloupu, tak nejenom, že teda značně zvětšili, ale i je ten počet strun je větší, ty menší mají 34 struny, ty velké mají 47 strun a hlavně přidali 7 pedálů. A ty pedály slouží k přelaďování jednotlivých strun. Děvčata, zahrajte více. Třeba zahrajte tak. Takže jenom šlapání pedálů prostě se změní. Tam v těch pedálů je 7 jako tónu ve stupnici. Ta mechanika je strašně složitá a jde tím sloupem vlastně k těm terčíkům. Proto ta harfa je tedy velmi náročný nástroj, nejen co se týče tedy velikosti, ale i financí. No a když už má někdo harfu, která má 1,87 m, tak tomu musí mít taky příslušné auto. Takže to je drahý koníček, když si říká, mám můj tatínek. No. Ale nicméně, a pak mozek a všechno to ostatní samozřejmě k tomu patří, takže to není to opravdu levná záležitost, ale nicméně je, jako, je fajn, že ty harfy, ty menší harfy existují a že vlastně děvčata, která třeba nechtějí úplně jít na konzervatoř jako Boženka, tak prostě jim stačí vlastně ty háčkové harfy, na které, jak jste slyšeli, taky odehrají vlastně téměř všecko. Skoro všechno. Mimochodem, ještě když už jsme u těch druhů z toho 18. století, tak pan Krumholz skončil špatně, taky tam je to dneska vedem. Sama tragédie. Pan Krumholz skončil špatně, protože on byl také učitel hry na harfu a zamiloval se do své žákyně, kterou si vzal za ženu. Ale ona mu prý byla nevěrná s jiným českým skladatelem Janem Ladislavem Dusíkem, který žil v té době také v Paříži. No a pan Krumholz kvůli tomu skočil do Seiny, utopil se opravdu, spáchal sebevraždu. Já bych to vylehčila. Díky tomu máme množství literatury z 18. století, protože oba tito pánové, Krumholz tak Dusík, samozřejmě psali pro harfu. No a my tam představíme, tyto nástroje v solově, ve dvou skladbách. Nejprve vám Linda zahraje, ne, a tak pardon, tak Eliška vám zahraje první větu ze sonáty Voxy a potom vám Linda zahraje Alenku od ruského skladatele Čedělova, to je takové krásné romantické dílo. Obě dvě tedy hrají na tu pedálovou harfu a obě dvě ve své té kategorii v červnu zvítězily v celostátní harfové soutěži. Tedy každá, ne na jedno, každá zvlášť ve své kategorii. Thank you.
bylo to vlastně po koronaviru hned a bylo to úžasné, protože to byla první věc, která byla, nebyla online. Po těch 2 letech online výuky, kdy jsme se občas přeci jenom tajně někde sešli, ale nicméně, tak ještě jsme měli jsme 4 zástupkyně, teda tentokrát opravdu zástupkyně, a ještě byla Anička a ta byla druhá ve své kategorii. Patricie a ta byla třetí ve své kategorii. O tobě mluvíme, Koško. Takže všechny 4, které se zúčastnily, tak dostali ocenění. A které, jak jsem říkala, měli první. Tak, a můžeme pokračovat, kde má. Druhou ženou, kterou bych chtěl tady při dnešním koncertu ARK připomenout, je Marie Terezie Savojská. V letošním roce si připomínáme 250. výročí od jejího úmrtí. Marie Terezii Savojskou známe jako velice lidumilnou a charitativně založenou věřící ženu barokní doby. Když její tatínek zemřel, Jan Adam Ondřej, vlastně formální zakladatel knížectví Lichtenštejnska, tak odkázal Marie Terezii 4 panství. Byla to panství Černý Kostelec, Škvorec, Uhřiněves a na Moravě Čechy pod Kosvířem. Jenže 16-letá dívka to převzetí vlády neměla jednoduché. Jednak tedy v Kostelci a na všech panstvích řádil mor a jednak se do věci dědictví vložil vzdálený praprastrýc Antonín Florián, který ji chtěl o ta panství z dědiná připravit. A málem se mu to podařilo. Ještě v roce předávání těch panství soud přiškl 29 obcí z panství Uřiněves, Škvorec a Kostelec Antonín Florián, který našel nějakou rodovou starou klauzuli o tom, že ty dané vesnice mají patřit majorátu. Takže mladička Marie Terezie to neměla vůbec jednoduché. Já tady nebudu dneska představovat celý její život, ale zmíním takové zajímavosti, na které se přišlo během nedávného bádání. Protože si připomínáme 250. výročí, vzniká i nová kniha, která se bude věnovat škvoreckým panstvím a vládou Marie Terezie Savojské. Jedním takovým faktem, na který literatura moc nepřihlíží, je, že ač byli rodiče otec kníže a matka hraběnka, tak Marie Terezie je všude popisována jako kněžna. Jenže ona kněžnou nebyla. Kněžnou se můžete stát jedině, když se vás vezme kníže. Takže ve skutečnosti ona byla do svých 17 let, než se vdala, tak byla princeznou. A poté, co si vzala Emanuela Tomáše, prince Savojského a vévodu Sojšonského, tak se stala vévodkyní. To je jeden takový mýtus, který přežívá v literatuře. Další mýtus se týká jejího jména. Protože my všichni ji známe jako Marie Terezii Savojskou, ale to oslovení Marie používala až teprve po úmrtí její maminky v roce 1737, takže někdy až po 50. nebo 40. roku jejího života. Ona se všude podepisovala jako Terezie. Terezie byla oslovována i v osobní korespondenci, když jí psal někdo z rodinných přátel. A to přízvisko Marie přijala až tedy po smrti své maminky.
My na Marii Terezii Savojskou máme v našem regionu, na území těch středočeských panství, velice mnoho vzpomínek a vlastně i dokladů o její péči. Dokonce mi v jedné takové vzpomínce a takovém hmotném dědictví, které tady po ní zůstalo, právě stojíme a sedíme. Protože i tento kostel byl postavený z její péče a z její financí. Já bych potom ještě zmínil jeden takový přeživší mýtus, nebo spíš takovou hádanku, která dlouho nebyla rozluštěna, protože Marie Terezie Savojská tady nechala na všech svých panstvích, ona několik těch panství přikoupila v 60. letech, jako panství Kounice a panství Rataje, a na všech těch pěti panství, tehdy jich měla pět, tak nechala postavit sochu svatého Donáta. Vy tady z kostelce určitě znáte, že socha svatého Donáta stávala i tady kousek u svatého Donáta na první, ta už tam dneska nestojí. A dlouhou dobu se autoři, historici, publicisté dohadovali, proč zrovna rozmístila ty sochy ochránců polí před pouštěmi svatých Donátů z Areca přímo na těch místech, kde stojí. Například proč tam směrem k Brnku, proč ji nepostavila třeba na Krupe nebo někde úplně jinde. Na to už dneska vlastně znám takovou odpověď, protože když si promítneme všechna tehdy držená panství v 18. století a promítneme si nebo získáme jejich geografické středy, tak na všech těch středech můžeme dnes najít sochu svatého Donáta. Takže ona chtěla ochránit ta panství tím, že tu sochu nechala umístit do středu toho každého panství. Dodnes se dochovalo všech pět soch, nicméně ta socha, tady, co je pro kostelecké panství, ta už kostelec pochrání zkouřený deskantem. Tak to je asi k Marii Terezii Savojské možná všechno. Já bych jenom možná dodal, ale nechci, aby to vyznělo jako taková reklama. V květnu, 14. května, budeme vydávat publikaci, která se bude touto osobností zabývat a dokonce se nám podařilo získat i svatební medailon, kde je jak Marie Terezie, tak jmenoval Tomáš a budeme ho v té publikaci i prezentovat poprvé v historii. Takže ode mě vše a já zase nechám zaznít struny harf. Protože naše slečna, jen foukej větřičku, naše slečna dirigentka není vlastně původním povoláním, já budu křičet dirigentka, ale je flétnistka, tak my doplníme to dnešní program dvěma skladbami, a protože harfa a fléta je taková nejobvyklejší kombinace, tak vám nyní zahrajeme dvě skladby pro flétnu a harfu a já tedy jsem původně měla přivést autora těchto obou skladeb, pana Jaromíra Fogla, a chtěli jsme vám dokázat, že i soudobí skladatelé umí psát docela melodické skladby a že se to dá i poslouchat, ale bohužel pan skladatel zůstal dnes doma, protože mu není dobře a já bych teda tyto dvě skladby, jeho skladby, chtěla věnovat a byly věnovány jeho manželce, která před 14 dny podlehla těžké chorobě a která nám, harfičkám, strašně moc pomáhala, protože vlastně, když jsme začali hrát, tak ona byla ta, které se ten soubor strašně líbil a víceméně byla takovým hnacím motorem pro mě, protože nám začala schánět koncerty, na kterých jsme hráli a velice nás podporovala a byla vlastně první manažerkou takovou naší, takže my jsme, no a my jsme vlastně kvůli ní začali hodně hrát a hodně zkoušet a dneska se nám to teda doufám tedy vrací v tom dobrém, takže Blanko, děkujeme a jdeme hrát. Že by tady bylo přeharfíno, kdyby, že
přivezla další. Vzorné žáky některé mi učí i nástroj. Takže první skladba. Tam si stoupí jako vždycky. Tak já vyjedu. No to tak se vyjedu. Já vyjedu. Udělám ze sebe solistku. A vyjedu. Všemu složitý. Ale já to nebudu. No, tak ty zase za něm. Tak, takže první skladba. Což tedy byla manželka pana Fogla. Ten ji tu napsal přímo pro ní. Umrzneme všichni, prosím tě. Thank you.
píšící autor žije ve Vršovicích, kdybyste chtěli. No, tak asi to je vlastně pravda, když jsem ho měla přivést, tak je to žijící autor, ano. A takže druhá skladba bude ze hry Williama Shakespearea Romeo a Julie. A v 94. roce Tomáš Töpffer vymyslel letní shakespearovské slavnosti na Pražském hradě, které existují dodnes. Pan Tomáš Töpffer už se do toho tolik neangažuje, ale opravdu on to tenkrát vymyslel a poprvé se v tom roce 94 na tom Pražském hradě hrála Romeo a Julie. Julie hrála tehdy Tereza Brodská a Romeo Radek Holub. Mimochodem, ano. Krásného Romea hrál Radek Holub. Teda. Ale hrálo se to dvě sezóny, bylo to velmi úspěšné představení a začínali tam třeba herci jako Petr Rychlý a podobně. A byla tam dokonce celá kapela a Jiří Helekal dělal takového potulného barda zpěváka a my jsme hráli tedy scénickou hudbu. A tam bylo místo, kde tedy ta klasická balkonová scéna, kde to Julie a Romeo si vyznávají lásku, tak k té napsal pan Jaromír Fogl tuhletu melodii nebo tuhletu skladbu a my ji teda nazýváme Slavíček. Ona se jmenuje jinak, ale já to tady nebudu říkat. Můžete za mnou potom soukromně přijít. V tomto vstupu si povíme něco o tomto překrásném místě, na kterém dnes můžeme poslouchat a i sledovat hudební přednes. Stojíme a sedíme v kostele svatých andělů strážných. Je to velice takové významné nebo spíš raritní zasvěcení kostelu, protože v širokém regionu další podobný kostel svatých andělů strážných nemáme.
jenom tady v Kostelci. Kdybychom měli stroj času a přesunuli jsme se společně, tady jak sedíme, 300 let zpátky, tak bychom tady seděli nebo stáli asi na holé zemi, na prostranství náměstí, kde byl jenom trávník a popřípadě bláto. Protože tento kostel je mladší. Byl postavený v prostoru, v jediném možném volném prostoru, který tady zbýval, protože jeho průčelí a severní stranu zdobily do té doby samostatně stojící morové sloupy. Jeden byl teda na této straně a jeden přímo před hlavním vstupem. A jinak tady nic nebylo. O novém kostele rozhodla Marie Terezie Savojská, která nechala vypracovat plány na jeho stavbu u říčanského slavného stavitele Tomáše Vojtěcha Budila. On vypracoval plány, poslal je do Vídně, protože Marie Terezie Savojská tady už v těch 30. letech nežila v Čechách. Poslal je ke schválení do Vídně a ty plány se schvalovaly dvojím způsobem, protože se jednalo o církevní stavbu, tak plány schvalovala nejenom vévodkyně Savojská, ale i arcibiskupská konzistoř, to znamená při nejlepším arcibiskup tehdejší. A tyto plány byly poslány zpět na zámek v Kostelci a tu výstavbu řídila tamní vrchnostenská kancelář pod vedením hejtmana a takzvaného důchodního písaře, který vlastně platil mzdy. Kostel byl původně postavený jako jednolodní bez věže. On vlastně kopíroval ten před hlavním vstupem stojící morový sloup, protože to byl vysoký sloup. V jeho špíši byla usazena Panna Maria se svatozáří o 12 hvězdách. A kdybychom dneska se stoupli před ten kostel a podívali se vlastně na to průčelí, tak bychom si vlastně uvědomili, že se díváme do takového průčelí s prázdnou nikou. A původně ta nika nebyla osazena sochou, ale ta socha byla opticky propojena s tím sloupem morovým. Zatímco kostel stavili místní řemeslníci, tak to je taky výjimečné. Marie Terezie Savojská si sem do Kostelce pozvala rakouského sochaře Gottfrieda Fritsche, který vyhotovil hlavní oltář s andělem strážním, který pomáhá pocestnému a nechal zpracovat i čtveřici postranních oltářů i kazatelnu z bílého nebo šedavého a červeného mramoru. Ty vznikly ve Vídni a sem byly přivezeny. To je výjimečné, protože většinou tyhle ty oltáře a vlastně kostelní mobiliář zpracovávali místní řemeslníci. Ona, ta Marie, asi pravděpodobně sem poslala toho mistra, aby ten kostel udělala daleko honosnější. Prvním farářem, který tady působil, to jméno vám asi bude možná povědomé, se jmenoval Rudolf Koliandr, který pravděpodobně pocházel z nějakých vzdálených vazeb ze šlechtické rodiny Montezumy a tak dále. Nicméně, my z té doby, kdy tady on působil, víme, že jeho tatínek navštívil jako nemocný člověk nedaleký kostel v Tismicích, kde se modlil pro to, aby byl uzdraven. Po návštěvě bohoslužby v Tismicích byl náhle uzdraven a pro tu slávu těch Tismic a tamní tismickou Madonu řekl svému synovi, zdejšímu faráři, že by se mohl pokusit tu tismickou Madonu, která je obsedena různými zázraky a uzdravováním, aby ji přenesl z toho poutního místa v Tismicích sem do Kostelce. Nicméně, bohužel, toto se mu nepodařilo, protože vévodkyně zasáhla a Madonku v Tismicích nechala, protože z Tismic
už poutní místo slavné bylo. A přesouvat ho, když lidé byli zvyklí chodit do Tisnic z celých Čech, tak to nepřipadalo v úvahu. Poslední věc, kterou bych tomuto kostelu asi dodal, je, že dnes ho zdobí mladá pseudobarokní věž, velice vysoká, přes 30 metrů, která byla postavena až v roce 1894. Do té doby tento kostelík měl jenom malou cernovitou výšku, někde tady v prostředku lodi, ve které byl malý zvonek, takzvaný sanktusník. To je asi vše, protože kdybych vám začal povídat o dalších částech mobiliáře, tak bychom to byli asi do večera a zmrzli bychom. Takže pokračujeme v našem programu. Prosím. Jednotlivé harfičky, harfů splétnou souboj a opět tedy samozřejmě druhá část bude zase souborová. Jinak,
Thank you.
že jste tady s námi tu zimu vydrželi. Vždycky děkuji samozřejmě rodičům za to, že jsou ochotní se mnou tak úžasně spolupracovat, protože to je nejenom o tom odvést harfy na koncert a přivést zase zpátky a chlubit se svými ratolestmi, ale je to o tom také přivést harfy na zkoušky a my v úterý zkoušíme do poměrně večerních hodin, takže přivést děti do Strančic a odvést je v 6:30 úplně zničené domů, když mají ve středu ráno ještě školu nebo nejlépe zkoušky na střední školu. Takže za to velice tedy děkuji za spolupráci, protože samozřejmě bez nich by ta moje práce byla úplně na nic. A samozřejmě takovým hnacím motorem mým a vždycky mě pomáhá nejenom u těch zkoušek, ale s děvčaty a s chlapcem vychází si myslím výborně a může jim dát to, co já jim dát nemůžu, protože stále musím být i paní učitelka, zatímco ona ještě zatím ne. A samozřejmě děkuji děvčatům za to, že poctivě cvičí, aspoň někdy. A že teda opravdu před tím koncertem vždycky se napnou všechny síly a přece jenom to dáme dohromady a přece jenom to pak funguje. Takže vám nástroje nebo druhá strana toho nástroje, když si ho vyberou, tak většinou rodiče přece jenom trošku dohlédnou na to, že když už do toho investovali tolik, tak je potřeba pro to něco dělat. No a my vám zahrajeme teda poslední dvě skladby, než zmrzneme teda takovou dvojskladbu, jsou to dvě židovské písně, s kterými se s vámi rozloučíme. A nevzpěchejte to. Bylo to moc nejde, když se prostě zmrzlí. Thank you.
Sice se to zpomalil, ale... Jasné, já jsem se nikdy nebyla jako na harfě.